Bohužel já si myslím, že ty zápasy se podobají jako jejice vejci asi tady nemůžu jít z jiného, než jsou prohry, za který ten trenér může jenom Mostu poděkovat a asi to byl dnešní případ. Odehráváme slušný zápasy, ale bohužel je nedotahuje do vítězního konce nebo nějakých bodů a jsme si vědomí toho, že teď je ta fáze, kdy už se nemůže hrát na krásu, kdy se musí hrát na body a bohužel ty nemáme. Pavel Patera se vrátil v té době do sestavy. Bylo to v plánu, nebo se to rozhodlo na poslední chvíli, protože to ještě v pátek tady říkal pan Nelipa, že asi se neuzdraví nikdo. No, včera měl takový šimrání a už to nevydrželo, tak ono přišel. Jestli tam pro ně najdu místo, tak jsem měl, že místo najdu. Tak jestli budeme doplňovat mužstvo, samozřejmě není otázka teď na mě, ale pokud budeme doplňovat, tak o hotovýho hráče, určitě ne nějakýho hráče do konkurence, protože moc zápasů dokonce není jak jsem řekl, když hráče, tak hotovýho. Jednou máme vyvinutýho, ale je to takový tajný přání. Tak my jsme po třech prohrách potřebovali bodovat. Věděli jsme, že nás tady nečeká lehký utkání, co se potvrdilo. Myslím si, že tu první třetinu jsme dobře začali, dali jsme gól. Měli jsme tam ještě šance na zvýšení toho náskoku, to se nestalo a pak jsme v závěru ještě inkasovali tam. Myslím si, že v té první třetině jsme toho soupeře moc šanci nepustili mimo těch oslabení, které jsme měli. A víceméně jsme inkasovali ten gol na což vždycky na konci třetiny není dobrý pro to mužstvo. No. Ono se to potom projevilo v té druhé třetině, kdy Kladno nás tam máčklo a tam jsme měli jsme moc starostí s tím, aby jsme neinkasovali, to můžeme poděkovat Golmanovi a obětavosti hráčů, protože dneska opravdu bojovali jako jeden chlap všichni. Ve třetí třetině potom my jsme dali na 2-1, tak jsme se snažili to uhrát do konce, ale inkasovali jsme zase po zbytečné ztrátě ve středním pásmu, což vždycky na to upozorňujeme, že tam nesmí ztrácet, protože Kladno je bruslivý, má šikovný útočníky a nakonec se to podařilo. Nám se podařilo, vlastně jsme rádi dvě přesouvky a s tím jedním se nám teda podařilo na konci a ten vítězný gól. Myslím si, že pak už jsme si to pohlídali, takže jsme šťastní za 3 body a jsme rádi, že jsme konečně bodovali, když máme tu sestavu. Po první třetině nám odešel Roš Čermák zase, takže máme to nějaký slátaný, přijeli jsme sem, hráli jsme na 3 liny a myslím si, že nám to pomohlo, že jsme to dotáhli do vítězného konce.